Čau. Čau. Co jsi dělal dneska celý den? A nic moc. Jen se tak nudím. Najdi si holku. A to nejde. Proč? No to už jsem zkoušel. A? Byl to docela trapas, no. Tak zkus zapůsobit jinak. Pojď na sebe něco stylovýho a předvěd se. To je krásně. Možná si to měl zkusit na rovinu. Hele, nic si z toho nedělej, ta čůza si tě nezaslouží. A co ty? Já jsem na to stejně, celý týden za mnou leze nějaký pakl. Tak to bych chtěl vidět.